vy se tam vyhříte a ono je tam třeba 3 očky. A pojď, kámo. Ty 3 očky. Ty dáš ve Ela, no tak nic. ona běží jako živá. Pojď, hopik. Pojď, hopiku. Kamarádíčku, pojď. Pojď, hop. Ten je malinký. O, kousek. To nevadí, králíčku. Ty tam máš na Minecraft nálepky, koukám. Diamant, zombík, prase, Dám čo? Enderman, čau. Ne, prosím, nedělej to tam. Jasný. Hop. Dobře. Dobře, kámo. Hop. Dobře. Hop. Dobře, kámo. Jop. Co máš za nálepky? To teďko neřeš, please. Takový docela pěkně barevný. Jo, ten je rostomilej. Sára má, ale Sára je Hop. šiluje si. Hop. Jdi hop. Tak. Nemá. Hop. Dobře, kámo. Teď to málem neskočilo. Hop. Dobře. Dobře, kámo. Tam je jako docela dobré. Hop. Hop. O, kousek. Nevadí. Mě přijde trochu vystresovaný z toho. Dobře. Takový jste si Hop. Jej hop. Tak. Ten je dobrý. Ten už byl přece. A jo? Takže jde ještě jednou. Pojď. Pojď. Jo, ty to dal bez chyby. A teďka kdyby tady tímhle nedal ten poslední nejlepší. Cítíš třeba žárovku. Telefon tak si protože to silnější. Hop. Že by taky bez chyby. Asi jo. Hop. Jeden skončil v tom motýle. To dal jen tak. Zase tam to. Pojď.